Ahoj, vítám vás na mojí přednášce. Já jsem Tomáš z Ateli. My provozujeme e-commerce projekty Poštovné zdarma a poštazdarma.cz. Jsme v České republice, jsme v zahraničí. Dneska bych vám chtěl povídat o mých zkušenostech v řízení lidí. Nejenom o těch pozitivních věcech, ale i o těch průšvizích. Díky moc, že jste přišli. Bude to pro mě takhle s váma příjemnější. Rovnou předesílám, že nejsem žádný HR specialista, ale dospěl jsem po těch letech k tomu, že už mám nějaké zkušenosti v tom řízení lidí a už si myslím, že to můžu veřejně prezentovat. To, co nám teda funguje, samozřejmě je to vždycky v našem případě. Nečekejte ode mě žádnou velkou teorii. Všechny ty poznatky jsme získali metodou pokus omyl, v mnohých případech omyl. A celé naše podnikatelské začátky, to byl vlastně jeden velký punk. Jo. Mnoho podnikatelů má problémy přenést se v začátcích do té fáze, nadelegovat tu práci jiným lidem, nabrat první spolupracovníky. No my jsme to měli velice podobně. Ale dokud se ten milník nepřekoná, tak nemůžete růst, nemůžete škálovat. Začali jsme postupně zkoušet hledat, nabírat nějaké brigádníky a bylo třeba se přenést přes takové to v naší společnosti ustálené dogma, že si všechno nejlíp uděláte sami, že ostatní to jenom odfláknou, nebo nedej bože vás třeba ještě okradou. A dneska už samozřejmě vím, že holky ze zákaznického nabídnou našim zákazníkům mnohem lepší zákaznický servis, než co jsem já kdysi byl schopný o přestávkách na střední škole s telefonem v ruce. V tu chvíli, kdy jsme začínali nabírat fulltimeáky, je prostě pravda, že jsme se potýkali s obrovskou mírou fluktuace. Neuměl jsem ty lidi vybírat, neuměl jsem je řídit, neuměl jsem jim zadávat úkoly, neuměl jsem to kontrolovat. A prostě nebylo to úplně dobrý. Jo. Když si otevřete nějakou publikaci, tak zjistíte, že dobrý lídr musí být prostě zkušený, nejlíp vystudovaný v oboru, mít nějaký background. Ideálně charakteristické rysy, já jsem něco tady vybral. Jo, tak tohle všechno ten dobrý lídr by měl vládat. No pochopitelně nic takového já jsem neměl. Takže všechno to bylo velký špatný. Jako vedoucí jsem byl prostě naprostý loser. Proto mi lidi odcházeli, hodně nám odcházeli. Takže jsem hledal a našel jsem toho svýho nepřítele. Jo. Ten nepřítel v tom vedení těch lidí je prostě nekompetentní a neschopný vedoucí. Takže jsem začal pracovat na tom, abych se v tom nějakým způsobem zlepšil. A úplně takový základní atribut toho, když chcete vést lidi a chcete, aby vám nějaký výkon podávali, tak je musíte umět taky chválit. Jo. A nejenom chválit, ale musíte umět taky vytýkat. To je samozřejmě nepříjemný. Jo. Ideálně toho chválení by mělo být víc, to je jasný, ale nejhorší je, když někdo nepodává dobrý výkon a vám je jako žinantní mu to říct a furt chodíte okolo, pak jste frustrovaný vy tu frustraci na něj přenášíte. Takže základní taková poučka, která mě funguje, když jsem nespokojený, a ono se to těm lidem třeba moc jako nelíbí, jo. Ale je třeba jim to říct, a co nejdřív. Jo. Co se týká toho chválení, tak zase ty základní poučky říkají, a jak ono to teda funguje, jo? Že ta pochvala by měla být konkrétní, by měla být adresná a já se omlouvám, já budu pořád pít, jo. Já už minule, když jsem tu byl, tak mě vždycky strašně vyschne. Hodně funguje ta veřejná pochvala. Těm lidem dělá dobře, když je pochválíte před kolegama veřejně, ale záleží na tom konkrétním kolektivu, aby se nedostavil ten hujer efekt, čili musíte zkrátka s rozumem. No. Co se týká té kritiky nebo těch výtek, tak to musíte být samozřejmě extrémně opatrný v tom. Cílem hry není toho člověka nějakým způsobem zesměšnit nebo ponížit. No. Cílem hry je, abyste byli spokojeni, aby ta situace byla win-win.
zase nesmíte to odkládat a ta výtka by měla být nějakým způsobem sofistikovaná a zásadně mezi čtyřma očima. Jo. Eventuálně v dnešní době teda mezi dvěma klávesnicema, ale jako ty kritičtější, nepříjemné věci vždycky se snesou líp osobně, vždycky si to můžete s nás vyříkat. Tak to jsem se taky poučil. No, na cestě k zlepšení té spokojenosti a obecně výkonnosti těch lidí je třeba pracovat jako na mnoha faktorech a jedním z těch faktorů je firmní kultura. Ten její proces budování je dlouhodobý a i u nás se to vyvinulo přes sérii různých variant. A dneska pro nás funkční a osvědčený je prostě neformální prostředí, přátelský. Všichni si tykáme, chodíme spolu na pivo. Minulý týden jsem viděl na Instagramu, že i do zoo spolu někteří chodí. Takže je to prostě funkční. Ale pozor, nejsme zase žádná free company ve smyslu hierarchie. Ta hierarchie je daná, ty vedoucí jsou daný, každý ví, jako má odpovědnost, každý ví, komu se má zodpovídat a plnit se to musí. Jo, zase četl jsem různé publikace, jsou volné firmy, fungují určitě skvělý, super, u nás tak jako ne. Jo. Jako přátelský, tykání, super, ale ty věci se musí plnit a nadřízen prostě jsou a musí se ty výkony deliverovat. Tak, já jsem přesvědčený o tom, že není úplně nezbytný mít nějaký fancy kanceláře, strašně drahý vybavení, kulečník na chodbě, fotbálek, jo, nebo fitko prostě z terénu. Ale jsou určitý hmotné statky, které by na tom pracovišti nebo v rámci té firmní kultury měly být. A to je třeba kávovar. Takový rozbitý kávovar vám může rozložit firmu klidně do týdne, takže jestli na něčem se nevyplatí šetřit, tak kávovar ideálně na každý patro, jo, když je těch pater víc. Myslím si, nebo jsem přesvědčený o tom, že není dobrý být zbytečně restriktivní. Jo. Neutahovat ty lidi zbytečně moc, neměli to třeba. Takže pokud k nám někdy zavítáte na firmu, tak jako uvidíte po chodbách se prohánět malí děti, když zrovna holky z Maďarské nemají ve školce, nebo psy, protože no, psů je tam spoustu. Takže pokud to té práci nevadí a nutně to jako neodvádí pozornost, tak neomezovat zbytečně. Jo. Tak zdali pak jsme dobrý. Jo, tady jsme měli team building. Tady jsme sázeli stromky pro naše budoucí generace. Tak právě, že i ty děti, jako není problém se s nimi nějak popasovat a připravit na její budoucí angažmá v ateli. Tak. Jednou z nejstěžejnějších odpovědností vedoucích je nábor těch lidí. Vhodných lidí na tu konkrétní pozici a taky, aby zapadli do toho kolektivu. Z mojí zkušenosti se přitom dá podělat fakt jako hodně. Posléze mi došlo, že naše vysoká fluktuace v těch prvních letech byla mimo jiné právě i kvůli špatnému náboru lidí, nebo nevhodnému. Já neříkám, že ty lidi byli špatní, prostě to nesedělo, jo? Prostě jsme si třeba neseděli. Jako náborář si musíte uvědomit a připustit, že na straně uchazečů všichni lžou. To je zkrátka jaksi ekonomicky nejvýhodnější. Jestli jste obeznámeni s Nešovo vězňovo dilematem, říkám to něco, nebo tam vysvětlit? Jo, no, zkrátka jde o to. Když máte dva muže podezřelé z nějaké trestné činnosti a vezmete, každého zavřete do samostatné vazební cely a oni ví, že v případě, kdy budou nevypovídat, kdy budou mlčet, tak když první bude mlčet, tak má možnost, že když bude ten jeho komplic taky mlčet, tak oba dostanou 2 roky. V případě, že bude mlčet, ale ten jeho komplic promluví, tak dostane 10. V případě, že ten první
muž nebo potenciální obviněný promluví, tak samozřejmě v momentě, když bude druhý mlčet, tak je z kola ven a nedostane nic, ale a když ten druhý taky promluví, tak dostanou 6 let. Čili statisticky, ekonomicky je vždycky výhodnější mluvit. No a já jsem to aplikoval na uchazeče. A udělal jsem si takový uchazečovo dilema. A v případě, představte si, že jste v posledním kole výběrového řízení na nějakou skvělou pozici a jste tam dva. A oba jste stejně dobrý. V případě, že si nepřekrášlíte a řeknete všechno, jak je, tak je to super. Až do té chvíle, než ten druhý si to přikrášlí. No a úkolem toho náboráře je prostě to odhalit. Jo. Samozřejmě typický jsou přikrášlování jazykové znalosti. Jo. Neodhalíte všechno, ale dát lidem jazykový test nebo nějakou trojčlenku, to není nic složitýho. A jistě spousta z vás to teď se lidi absolvovala u nás. Takže vyplatí se to ověřit. Předem si musíte stanovit, jaký vlastnosti od toho člověka chcete. Jo. Vždycky je podstatný, aby nepotřebujete na všechno, že jo, super jako nadaný lingvisty nebo vývojáře. Vždycky, aby seděl na to konkrétní místo. A za tu dobu se mně podařilo udělat si seznam takových základních lidských charakterových vlastností, které já od těch lidí prostě potřebuju. Potřebuju, abych s nima mohl spolupracovat, aby ta firma mohla růst. Každý musí být ochotný. Prostě nechci neochotný lidi. A úplně nejlepší je, když je to až v té fázi, že to je takový ten yes man. Jo. Nikdy to nedělal, neví, jak se to dělá, ale jde do toho, prostě to vyzkouší. Jo. A to mám rád. Nesnesu prostě lidi, kteří mi řeknou 100 důvodů, proč něco nejde. Jo. Proč to neumí, proč to nejde udělat. To je prostě jako no deal pro mě. Extrémně důležitá je taky pečlivost. Ale pozor, ta pečlivost v některých fázích může překračovat až do takové té patologické pečlivosti, jo, do toho perfekcionismu. A to se mě taky neosvědčilo, protože podle mě to je svýho druhu v zásadě prokrastinace. Prokrastinace tím, že neustále předěláte už hotovou věc a ten jako ekonomický přínos ve vztahu k vynaloženému času je minimální. Hlad. Jo. Miluji lidi, kteří jsou hladoví. Onehdá ke mně přišel na pohovor, to jsou tak 2 roky, takový týpek a přišel pozdě a tak jako oblečený, prostě, jako, tak jako nechcete, vám ty lidi chodili na pohovory, prostě nepřipravený, prostě žádný zkušenosti, žádná praxe, žádný vyšší vzdělání, ale měl hlad prostě, velký hlad. Každý náborář, který znám, prostě automaticky by si udělal takový malý křížek tady vpravo dole a řekli by mu, děkujeme, za týden sám ozveme, nebo ozveme, jestli budeme mít zájem. A jako taky jsem nebyl přesvědčený. A řekl jsem, jo, zkusíme to prostě. No a dneska je z něj top markeťák a funguje nám to parádně. Ten člověk musí být schopný přijímat kritiku. Jo. To je taky blbý, jo, protože když vám jako nepřijímá kritiku, tak se nikdy nezlepší. A postupem času jsem si jako vybudoval takový způsob, jak na to přijít u toho pohovoru. Jo. Takže když tomu člověku dáte ten test, a vždycky ten test můžete udělat tak, aby ne všechno ten člověk dal, tak se ty testy dělají. Jo. A pak tam k němu přijdete a říkáte, tady tohle jako není dobře, to máte blbě. A teďka já sleduju ty reakce, jo. Sleduju, co on mi řekne. A když začne říkat, no, to bylo nějaký špatný zadání, nebo tak to není, už vím, jo. Už se mi tady rozsvící kontrolka. Ne, prostě. Nestojí to za to. Jinak všechno ostatní se dá naučit, ale základní rysy toho člověka nemáte šanci změnit. Optimismus, to souvisí s tou ochotou a s tím jasmenstvím. Prostě ten člověk musí být optimista, jo? Musí tomu věřit, že se to povede. Když zadáte nějaký úkol pesimistovi, ten projekt se nikdy nepodaří.
Jo, protože on tomu sám jako nevěří a je takový, nepodaří se prostě. Ten člověk musí být optimista. A to poznáte, jako to poznáte v zásadě při tom pohovoru celkem snadno. Mimo toho perfekcionismu, ještě taková jedna, takový jeden nešvar se nám tu rozmohl. A to je lpění těch na jistotách. Jo. Je jasný, že když člověk hledá zaměstnání, tak hledá jistý měsíční příjem. Ale vysoká míra jistoty, podle mojí zkušenosti, zabíjí motivaci a invenci. Jo. Čili musíte těm lidem nechat vydělat strašně moc, ale když bude deliverovat. Žádný velký jistoty. To samozřejmě, jo, to je takový nepopulární. Takže vám budu pak říkat, že si můžete nám poslat životopis. Tak to vemte do úvahy. Jo, ne všechno zkrátka jde odhalit, protože nejde to prostě. Ty lidi naberete a někteří jsou skvělí a můj se úžasně přetvářet. A to je v pořádku, jo, je to prostě hra, takže na ten pohovor, když na ten pohovor prostě, já když bych šel na pohovor, tak bych taky řekl si, jo, jsem nejlepší prostě. A pak by mě třeba vyhodili, no. Ale tu odpovědnost má náborář, jo, protože když naberete někoho nevhodného tímhle typem, tak nejenom, že způsobí ty firmě samozřejmě komplikace a finanční výdaje, ale i tomu uchazeči, jo, takže je třeba si na to dávat pozor. Tak, nějaký slide? Další. Adaptace. Nástupem toho uchazeče ten hiring nekončí. Jo. Jde o to, aby se cítil v práci dobře. Jo. Je třeba, aby si s těma kolegama sednul. A já si myslím, že není potřeba mít vypracovat od nějakého drahého konzultanta super adaptační schéma. Jo. Jde o to prostě chodit pravidelně na pivo, dělat nějaké grilování, mít, nebo na hory třeba, když jsme byli na horách, jo, na wakeboard chodíme, nebo si prostě uspořádáme třeba ples, jo, když už nevíte, co by. A pokud ten člověk jaksi kompatibilní s tím týmem, no tak si prostě sednou. Jo. Nejsem žádný propagátor kouření, jo. Sám jsem nekuřák, ale ten rituál ty cigaretky u nás na terase nebo na schodech do skladu, to je prostě to, co ten kolektiv tmelí. Jo. A ty noví lidi, prostě pokud jsou kuřáci, tak si extrémně cení zdraví, ale úžasně krásně rychle zapadnou a pomáhá to i těm vedoucím, jo, že můžou komunikovat s tím svým týmem. Tak. Samozřejmě, ta adaptace může mít i negativní důsledky. Když jsem se připravoval na tu přednášku, tak jsem četl, že opravdu se to i nějak jako jmenuje. Říká se tomu fenomén tlaku skupiny na udržení nízkých výsledků. Jo. To je takový, to přijete první den do práce a oni řeknou, Maruško, no přece se tady nepředřem, jo. Dělej jenom to, co je třeba. To je všude, jako jo. Jako, taky jsem se s tím setkal a to neeliminujete. Tam jde o to s těma lidma se bavit, vycházet jim vstříc, aby oni věděli, že když pro tu firmu budou makat, že z toho má jaký prospěch. Jo. Prostě. Všechno je to o té motivaci. U nás velmi oblíbeným způsobem výkonu práce je home office. Ono, člověk na to musí mít určitou míru sebedisciplíny, aby dokázal podávat výkony, ale máme prostě lidi, kteří jsou naopak schopni z domova udělat tu práci ještě jako líp a ve větší jakosti. Tam je jenom jediný takovej postřeh můj a sice, že aby se udržela nějak ta afinita k tomu týmu, tak je třeba tam občas jako do té práce zajít, ukázat se tam, nebo aspoň na to pivko, když už se do té kanceláře nechce. Takže to je k té adaptaci. Tak, budeme asi nějaký další slajdíček. Jo, no. Tak, to je jedna z těch našich adaptačních party. Vidíte to úžasné nadšení Andrej a Honzy? To jsou jedni z našich nejdéle sloužících kolegů. To byl, já nevím, nějaký jedno z těch prvních grilování, čtvrtý narozeniny ne tam do. Jo, no tak, no, z začátku to bylo taky nějaký jako takový, no, prostě. Teď už ty akce mají trochu jiný průběh.
Tak, motivace. Jo. Někdo říká, že největší pochvala jsou peníze, jiný zase říká, že peníze nehrajou roli a že jde o to, o ten skvělý pocit z té dobře vykonané práce. Já si myslím, že to je, jednak je to někde mezi a druhá, to nejsou jako zdaleka jediný faktory, které tohle ovlivňují. Já jsem si udělal takový seznam, řekl bych, předpokladů k tomu, aby ta vnitřní motivace toho člověka fungovala dobře. Každý člověk potřebuje zpětnou vazbu. Jo. Lidi chtějí dostávat uznání, chtějí vědět, že jsou užiteční. Zároveň vám musí důvěřovat. Jo. Oni nebudou motivovat, když vám nebudou věřit jako šéfovi, když nebudou věřit té firmě, když nebudou věřit tomu konceptu, prostě, té vizi. Každý chce být užitečný, zanechat, buď něco zanechat po sobě, nebo užitečný té společnosti, užitečný firmě, užitečný zákazníkům. Jo. Není nic horšího, než když vývojář stráví 3 nebo 4 týdny nad nějakým projektem, který pak skončí v otevřený větvi v Gitu na pořád. Sounáležitost. To je obecně tomu lidskému pokolení vlastně, že lidi chtějí patřit do nějaké skupiny a chtějí, aby ta skupina je měla ráda, aby je respektovala. Mimo jiné, proto je taky strašně důležitá ta adaptace. Člověk je motivovaný už jenom tím, že nechce zklamat očekávání té skupiny. Ta sounáležitost může jako opadat. Jo? Z mojí zkušenosti může se jako časem. Jo? Tím časem to může vyprchávat, když se třeba ta firma neposouvá, nebo když ten člověk se kariéry neposouvá, nebo když právě dělá moc velký vzdálenosti a nevidí se pravidelně s tím týmem. A tady nastává ta strašně důležitá úloha toho vedoucího, který má na svých bedrech to s tím člověkem pravidelně komunikovat a nejlíp samozřejmě osobně, protože tu sílu hlasu nějaká textovka nebo e-mail prostě nenahradí. Osobní rozvoj. Každý chce vykonávat práci, na kterou je kvalifikovaný. Jo. I když budou všechny ostatní předpoklady splněny, tak v momentě, když tomu člověku necháte dělat práci prostě, která, já nechci říct, jako nedosahuje, to bych si nedovolil nějak kategorizovat ty práce, ale zkrátka, pokud dělá něco, na co není kvalifikovaný, tak ho to stejně omrzí. Takže musíte ho být schopný dobře zařadit. No a tak pochopitelně ty peníze. I když se říká, že peníze nejsou všechno, tak zadarmo ani kuře nehrabe. A každýho asi mi dáte za pravdu, každý z vás potěší, když máte na tom bankovním účtu nějakou tu nulu navíc. Že? Takže já zastávám ten názor, že odměna musí být tržní, ale zároveň taková, aby ty lidi viděli, že si jich vážíte. A úplně nejradši se snažím nastavovat výši té odměny, co největší část té odměny, aby byla nastavená v rámci, aby odpovídala zkrátka poměru toho jeho výkonu. K ostatnímu týmu a úplně nejlépe, aby ta odměna korelovala s hospodářskými výsledkama firmy. Ono ne vždycky to je možný, na všech pozicích to nejde takhle stanovit, ale tam, kde to jde, tak funguje to nejlíp. Jo. Motivace funguje parádně, invence těch lidí je skvělá a jsou pak i dobře zaplaceni. Tak, nějaký další slajdík. No, abych se vrátil teda k tomu názvu celé té mojí přednášky. Musíme se dostat určitě k delegaci. Tady bych se vás zeptal, teda pokud se mnou budete chtít nějakým způsobem interagovat, kolik si myslíte, že je takovej průměrný Česal schopný přímo vést lidi tak, aby dělali práci dobře, kvalitně a zároveň, aby mu taky zbylo něco z osobního života? Kdo si myslí, že je ten manažer nebo že jsem schopný třeba vést do 10 lidí přímo? Kdo si myslí, že to je třeba do 25? Je to někdo, kdo si myslí, že to je víc? No, Leňa je úžasná. No, paráda, holky, super. Měl jsem 14 lidí. Moc, jo. Moc. Podle mě fakt, jak každý to má jinak, jo. Když máte úžasného extrovertního sangvinika, který dokáže ty lidi prostě lídovat, možná prostě jich 15 utáhne v pohodě. Já to nedám.
Jo, já to nedám. Takže tam vznikne ten moment v té firmě a to je další zlomová fáze. První zlomová fáze je nabrat vůbec nějaký lidi a druhá zlomová fáze je vytvořit si nějakou manažerskou strukturu, která bude fungovat. A musí to přijít, pokud chcete zase tu firmu posouvat dál. A to byla, jako musím říct, dost obtížná fáze. Jednak se zase musíte prostě od těch předsudků, že si to všechno uděláte nejlíp sami, i ten management, i to řízení. A musíte se vyhnout nějakým takovým těm chybám. Jo? Tou nejtypičtější chybou je mikromanagement. Když někomu zadáte, hele, udělej třeba vánoční výzdobu tady jednačky a pak mu řekni, a tady dáš tuhle ozdobu, tady tuhle, tohle, tohle, no tak to není žádný management, že jo. Ten člověk nemůže se projevit, nedáte mu žádný prostor, nikdy nevyroste. A vy si čas žádný neušetříte. Tak. Kontrola. To je takové kontroverzní téma. I my jsme si prošli tou temnou fází, kdy docházkový systém počítal počty úhozu do klávesnice a měřil ujeté decimetry na myši a v případě delší neaktivity vás vykyknul do přestávky. Jo. Možná se budete divit, ale na té důvěře mezi tím managementem a tím zaměstnancem a tom moc jako nepřidá. Já jsem teda tohle aplikoval na sebe taky. Taky jsem si zapnul vždycky ten program a když jsem u toho nebyl, tak mě to vykyklo. Nebo jsem si nainstaloval jsem si do toho prohlížeče ten blokátor toho Facebooku. Jako úplně to nefunguje, protože tou buzerací prostě nedosáhnete výkonu. Jo. Musíte tím lidem mít příkladem. Čili veškerou prokrastinaci jsem se snažil u sebe odbourat, začal jsem chodit do práce, začal jsem makat od brzkýho rána a dneska ty lidi ví, nebo je to legitimní, že od nich očekávám taky vysoký výkony, protože jim jdu prostě příkladem. Moje odměny jsou nastaveny na úplně stejným principu jako odměny mýho managementu. Takže když já se mám dobře, oni se mají dobře. A naopak. Nikdo nemusí mít pocit, že dře na někoho jiného, aby ten si tamhle někde užíval. Ale když všichni dřem, všichni na tu firmu makáme, všichni se pak máme dobře. Jo, možná to zní jako pohádka nebo nějaký PR-ko, ale nám tohle funguje. Takže dneska děláme úplný opak. V případě, že člověk plní úkoly a plní cíle, tak nikdo jako neřeší nějakou docházku, nebo kdy tam ten člověk přijde, odejde v nějaký rozumný míře samozřejmě. Jo. Občas je fajn ho vidět na nějakém skramu. Ale žádné tyhle ty kontrolní nesmysly, jako přesto už jsme se přenesli. Důvěra je dobrá, ale kontrolovat se taky jako musí. Jo. Jsou takový dva typy lidí. Jo. Tomu prvnímu typu zadáte úkol, no a příští týden třeba na to i zapomenete, on přijde, ještě před tím deadline přinese, to je to hotový. Super, kvalita, jako paráda. Tak ty má samozřejmě každý vedoucí nejradši. Ale pak je druhá skupina lidí, který podají stejně kvalitní výkon, stejně dobrý, ale musíte jim dát vědět, že jeden dopředu, den dopředu, hodinku dopředu, ale odevzdají to. No a to už je úloha toho dobrýho manažera. Aby z těchto lidí dokázal vymáčknout prostě dobrý výkon. Jo, jediné, co dodnes musíme teda byť neradi vynucovat, je zákaz používání YouTube v Liticích, protože když 30 lidí streamuje video, tak ten internet prostě padá. Takže tam je slová konektivita, jo? Čili tam s tím nejde nic udělat. Takže to je taková jediná naše asi restrikce na užívání internetu. Pic. A dostáváme se k poslednímu papíru. Takže už vidíme, že ta trochu větší firma se bez těch manažerů prostě neobejde. Jenomže kde je hledat? Kde oni teda rostou, ty manažeři? Některé firmy, a já je za to velice obdivuju, hajrujou své manažery zvenku. Já si osobně neumím představit, co by moji lidi říkali na to, kdybych jim tam někoho nabral zvenku a řekl, šup, a tenhle ti šéfuje. Nebo jako
Umím si to představit, jo. Nebylo by to dobrý. Takže a obecně to bych řekl nasvědčuje o tom, pro Boha nechci nikoho jako to, jo. Ale obecně bych řekl, že to nasvědčuje o tom, že buď tam teda ty schopní lidi v té firmě nejsou, a nebo jim jako nechce dovolit z nějakého důvodu, má tam nějaký blok, jako aby rostli. Jo. Čili já si myslím, že věřím v to a praktikuju to tak, že jediný způsob obsazování managementu je prostě z dola nahoru a zásadně in-house. Tak. Moje filozofie je taková, že se těm lidem musí dát prostor, aby mohli růst. Jo. Prostě hodíte do vody a oni plavou. Samozřejmě nesmíte nechat jako utopit. Jo. Takže jasně, ať si to udělají, ale bej vždycky eventuálně na blízku, abyste jim mohli pomoct. Nicméně, dobrý manažer je to v tu chvíli, kdy si se vším zvládne poradit sám, bez jakýkoliv cizí do pomoci. On to neví, on to nemusí znát, ale prostě si poradí. To je jako pro mě největší hodnota, jo, protože mi to šetří čas. Ale musíte mu dopřát prostor, jo. Nesmíte ho svazovat nějakýma nařízeníma, nějaký mikromanagement, udějte z něj jednatele, šup, ono to funguje nejlíp. Co se týká toho výběru toho manažera, v začátku jsem to taky nevěděl. Jo. Z toho, koho vybrat jako z toho týmu těch lidí, kdo jim teda bude šéfovat. Ale ono, když je člověk jako dostatečně pozorný, tak zjistíte, že ono to vysublimuje samo. Oni ho prostě, ty lidi ho respektujou. Není to ten typ člověka, který odchází, jo, za 2:30, už aby byl doma, ale odchází ve chvíli, kdy je ta práce prostě hotová. A dělá mu to jaksi vnitřně dobře, jo, že tu práci odvádí dobrou a že to je hotový, aby ta firma fungovala. Takže to se v zásadě, nevím, nějak prostě nemáme s tím nějaký zásadní problém tohle poznat. No. Jo, tady máme fotku. 2 roky stará, možná, no. Tak z toho vznikly 4 manažeři z tohohle. Jo. To je prostě ono. Stejně tak, jak nevěřím, že můžete nabrat manažera zvenčí, tak nevěřím ani tomu, že můžete nabrat nějakého absolventa manažerské školy, nebo že si můžete někoho vzít a říct, tady tě posílám na tu ten super kurz prostě a seš za 2 týdny manažer. Jako nejseš, ten člověk to musí mít nějaký předpoklady a vy už ho pak necháte jenom rozkvést, rozvinout. Tak to byl teda super krátký slide. Nepopulární, další nepopulární téma. Jo. Musím říct, že jsem zatím nikdy nemusel propouštět člověka z toho důvodu, že bychom neměli dost práce. To se nám nestalo. Ale rozlišujeme dvě zásadní příčiny nebo důvody, proč ty lidi nás opouští, a to z naší vůle. Jo. Pokud člověk nepodává patřičný výkony, pokud prostě nedeliveruje, tak to není tak zásadně. Třeba prostě se k němu posadit, říct mu zase, kritika musí přijít včas, ne za 2 roky. Jo. Musí přijít, hele, prostě nedáváš to, zkus to zlepšit. Nikdy se nestalo, že bych někomu přišel a poslední den zkušem doby řekl, není dobrý, tak čau. Jo. Nestane se to, prostě přijdu, řeknu prostě, pojď, jako, zkus to zlepšit. A on se snaží. A ono to ne vždycky vyjde. Jo. Takže někdy prostě na počátku toho biznisu jsme měli obrovskou fluktuaci. Dneska jsme na druhém konci toho pólu, ta fluktuace bych řekl fakt dost nízká, ale ty lidi taky některý prostě odcházejí a některý musíme i my pouštět. A já si myslím, že to je takový jako rozumný, ozdravný proces, nemá cenu okolo toho dělat nějaké velké emoce, prostě zkusili jsme to, nejde to. Tak se musíme rozloučit. No ale ten druhý důvod je takový jako zásadnější. Pokud se vám podaří do týmu jako nabrat takovýho jako rozvraceče trošku, jo, nebo manipulátora. Ono se to úplně odhalit nedá, jo, protože pokud je to dobrý manipulátor, tak vlastně to nepoznáte. Tak na to pozor. Jo. Tyhle lidi, když odchází a nezbavíte se jich včas, berou sebou další lidi. Jo. Nejde to vyřešit, to se nedá domluvit. Jo. Nám se to stalo asi 2x nebo 3x za celý těch 7 let, takže v pohodě, ale taky jsem ne vždycky zareagoval jako úplně promptně a musím říct, že už jsem z toho dost poučený. Jo, dneska naštěstí se teda loučíme s minimem lidí, takže už to není tak jako zásadní, ale možná by to někomu posloužilo jako poučit se z toho cizího neštěstí. Zahraničí.
Jo, tak zase, abych se vrátil k názvu té mojí přednášky, že děláme něco i v zahraničí. Tak, mimo jiné teda, že prodáváme asi do dneska už 10 zemí Evropy, tak tam máme taky, někde taky máme kanceláře, někde máme prostě sklady a máte tam lidi a u těch lidí taky musíte udržet nějakou tu afinitu k tomu týmu. A to je sakra těžký, jo. To se pořád učím, pořád se to učím. Ne, vždycky mi to jde dobře, jo. S každým dalším otevřeným pointem, tím hubem, jako jde nám to líp. A je prostě důležitý za těma lidma jako jezdit, stýkat se s nima, bavit se s nima, což je teda dost časově náročný, takže musím říct, že moje přednáška se možná měla jmenovat, jak řídit 100 lidí v 5 zemích a nenaštvat přitom manželku na mateřský. Mimochodem teda, když jsem zadával to téma, tak v 5 zemích, tak teď už je to 6 zemí, jo. Takže jsme to zvládli ještě za ten měsíc zase rozšířit. Loni jsme nebyli v zahraničí fyzicky zastoupeni nikde. Takže makáme na tom a myslím, že třeba za rok už se nám to podaří tak jako vybalancovat, že už to bude fungovat tak parádně jako tady. Tady nějaký další slajdíček. Jo, tak tady jsem já na našem plese se 4 Srby. Taky internal joke, jo, protože Tomáš se jmenuje příjmením Srba. Oni, když jezdí vždycky Srbsko, když jsme tam byli na těch hranicích, tak oni se optali, kam jedete? Jste Srb? No, joke, tak nemusíte se smát, to jedno. Takže v zásadě, abych to nějakým způsobem uzavřel. Pro vás to tu dneska jste a máte vlastní projekt a chcete se posunout dál, nebo už vám přerůstá přes hlavu. Já vám doporučuji prostě nabrat lidi, nadelegovat to, nebo si sehnat nějakého parťáka, cokoliv, protože vás to extrémním způsobem jako podaří vás to nabustovat. Můžu říct ze své zkušenosti, že jedno, když nevíte jak. Ať už je to v řízení lidí nebo cokoliv jiného. Prostě se do toho puste a ono to vždycky nějak dopadne. Jo. Ještě se nestalo, že by to nedopadlo. A úspěchy samozřejmě, neúspěchy přicházejí a přicházejí v mém biznisu, jich přichází spousty těch neúspěchů, ale fakt přijde ten úspěch a ten to všechno zastíní, jo, a všechno je to zase happy. Já jsem ten typ člověka, který strašně nerad na něco čeká, jo. Já to chci teď hned všechno a oni mě za to nemají rádi, ty vývojáři, a já si potřebuju to, teďko se to udělá, super, nasadí se to, no a ono to jako je k ničemu, jo, jako Stane se to, ale zatím se mi to osvědčilo a myslím, že nám to funguje dobře, takže asi to není úplně špatný způsob toho vedení podniku a možná je to i ten jeden z důvodů, proč mi ty lidi věří a proč jako na tom makají se mnou. Já bych vám chtěl poděkovat za vaši pozornost. Teď přichází ta chvíle, kdy vám můžu říct, kdyby se někdo k nám třeba chtěl jak si přidat, čekejte s nepříjemným pohovorem samozřejmě. No, jakože milým, ale takovým všetečným, jo, zvídavým. Tak pokud byste se někdo k nám chtěl přidat, těm nejkrásnějším holkám tam v tom atelistánku, dejte kontakt. Oni se vám ozvou. Děkuji mnohokrát. Nějaký dotazy? Prosím. Můžu se zeptat, ano. Co jste začínali? Začínali jsme úplně ty prvopočátky toho biznisu začíná někde rok 2007-2008. Já jsem hrál strašně na herních konzolích, jo, na Game Boy prostě a na Nintendo. A oni se na to prodávali takový flashkarty, kam jste si mohli nahrát ty hry. A tady to nikdo nedělal. No tak jsem si říkal, tak to objednám to z té Číny, ne, zkusím to prodat. No cash prostě, já jsem neměl žádný prachy. Tak jsem napsal nějaký forum, hele, prodám vám prostě flashkartu za tyhle prachy, celkem dobrý podmínky, tady to nebylo. Akorát mi musíte poslat peníze předem. Lidi poslali, objednalo se, doručilo se, všichni happy. No tak jsme to postupně rozjeli, pak Lukáš udělal první e-shop. HTML něco, nějak se to jmenuje flashcards.xf.cz. Tyvo, to jelo, prostě teď objednávali a čínský mobily, tohle jsme tam hrnuli všechno. Taky nás to, pak jsme udělali Vigishop, posledně nás to přestalo bavit, no a pak přišel ten nápad s poštovným zdarma, posílat to zákazníkům.
přímo z té Číny nabídnout extrémní množství sortimentu za dobrý prachy, dát jim k tomu český zákaznický servis, nějakou kvalitu. Jo, já neříkám, že bychom nechtěli taky, aby to chodilo rychleji a bylo to spolehlivější. Jasně, to je jeden z našich velkých cílů. Ale tímhle způsobem nějak se to rozdělo. Děláme to s bráchu, jo, ten biznis. Já dělám ten obchod, on dělá veškerý ten IT background. A tak nám to funguje. Žádný kapitál, žádný prachy od nikoho, nic jsme neuměli, bylo to na střední škole, šlo to jako jo. Stačí se z toho neposrat. Ještě něco? Děkuju krásně.